přečtu teď text, který bude podklad dnešního kázání, který je zapsán v Markově evangeliu, 9. kapitola od 1. do 10. verše. Řekl jim také, amen pravím vám, že někteří z těch, kteří tu stojí, neokusí smrt, dokud nespatří Boží království přicházející v moci. Po šesti dnech vzal sebou Ježíš jen Petra, Jakuba a Jana a vyvedl je na vysokou horu, kde byli sami. A byl proměněn před jejich očima. Jeho šat byl zářivě bílý, jak by jej žádný bělič na zemi nedovedl vybílit. Zjevil se jim Eliáš a Mojžíš a rozmlouvali s Ježíšem. Petr promluvil a řekl Ježíšovi: Mistře, je dobré, že jsme zde, udělejme tři stany, jeden tobě, jeden Mojžíšovi a jeden Eliášovi. Nevěděl, co by řekl, tak byli zděšeni. Tu přišel oblak, zastínil je a z oblaku se ozval hlas: Toto jest můj milovaný syn, toho poslouchejte. Když se pak rychle rozhlédli, neviděli u sebe již nikoho jiného než Ježíše samotného. Když sestupovali z hory, přikázali jim, aby nikomu nevypravovali, co viděli, dokud si člověka nevstane z mrtvých. To slovo je zaujalo a společně rozebírali, co to znamená vstát z mrtvých. A prosím Líbu, aby nám vyřídila Boží slovo. Dobré ráno i ode mě, milé sestry a milí bratři. Nevím, kolik z vás tady bylo na bohoslužbu na 25., ale tam jsme se společně zamýšleli nad tím, kdo je to dítě, které spí v jesličkách. A říkali jsme si, že to je věčný Bůh, že je slovem, je stvořitelem, a i světlem, které ozařuje každou temnotu. A hlavně je to Bůh, který je naplno mezi lidmi. A v dnešním textu je to opět Bůh, který sestupuje mezi lidmi. Je to text o záblesku Boží slávy. A díky tomu textu můžeme jít dál v poznání toho dítěte a uvědomit si, jestli se nám vyplatí za ním jít, následovat ho, poslouchat ho. A určitým příkladem nám můžou být právě ty učedníci, kteří doprovázeli Ježíše. V tom našem světě, stejně jako v tom dnešním textu, zaznívají dva hlasy. Hlas boží a hlas lidský. A ne vždycky ten lidský hlas je ten dobrý, a nabádá nás k dobrým věcem. A někdy kvůli němu děláme i hlouposti, kterých pak litujeme. Ten dnešní text, který popisuje jedinečný okamžik v Ježíšově životě, odehrává se podle evangelisty Marka přesně 6 dní poté, co Petr vyznal, že je Mesiáš, že Ježíš je Mesiáš. A pak se zalekl těch slov o kříži, o tom, že má Ježíš trpět a káral Ježíše. A Ježíš mu dokonce řekl: jdi mi z cesty, satane. Petr je takový zvláštní učedník. Nedělá nikdy nic napůl a nikdy dělá všechno až moc rychle. Byl to tedy Petr, který prvně označil Ježíše za zaslíbeného vykupitele nebo mesiáše. Byl to Petr, kdo nejviditelněji zradil Krista, když ho 3x zapřel. Ale na druhou stranu to byl taky Petr, kdo první začal směle v moci Ducha svatého kázat po Velikonocích o Ježíšovu zmrtvých stání. Petr asi s Ježíšem vedl řadu osobních rozhovorů, doprovázel mistra v přelomových situacích. Například s ním byl, a teda spolu s Petrem i bratři Jakub a Jan,
v zahradě Getsemanské, když se Ježíš modlil před smrtí. A podobně je tomu i právě dneska v tom příběhu, kdy nahoře Tábor a nahoře proměnění je Petr s Jakubem a Janem. Ježíš je vzal stranou, aby prožili tento vzácný okamžik. Vůbec se nezabýval tím, že před pár dny Petra napomenul. Chtěl, aby s ním tito tři učeníci zažili tuto událost, tento dar, který byl pro ně asi těžko přijatelný, ale který Bůh chce dát všem. Odvedli je do místa, kde byli sami. A do té samoty je také zván každý z nás. Být s ním je cíl, k němuž jsme stvořeni. Když se tam modlili, Ježíš se najednou změnil. Jeho oděv začal zářit, jako by byl bílý jako sníh. Syn přijal naše tělo a podobu služebníka, aby naše těla měla účast na podobě Boží. Ježíše v té chvíli proměnil jeho nebeský otec, aby učeníkům potvrdil, že ten, kterého doprovázejí na jeho cestě, není omezen pozemskými hranicemi a limity. Že se v něm ta lidská podstata snoubí s nadlidskou, nebeskou, božskou přirozeností. A k tomu všemu se tam objevili dva velcí proroci. Mojžíš a Eliáš, kteří hovořili s ním. Eliáš a Mojžíš, otec proroků a prostředník zákona, stojí Ježíšovi po boku a on je uprostřed nich. Zákon a proroci mluví o něm. Ježíš je naplněním všech božích zaslíbení. V životě a poslání těchto dvou starozákonních postav lze vypozorovat několik analogií. Například zatímco Mojžíš bojoval proti vnějšímu útisku božímu lidu, proti zotročení Izraelců v Egyptě, Eliáš později bojoval proti vnitřnímu rozkladu v řadách Izraelců v podobě modlu služby Baalovi a jiným falešným božstvům. Zatímco Mojžíš se věnoval záchraně izraelského národa, Eliáše dává Ježíš jako příklad toho, který se s božím slovem obracel také na pohany. Zjevení těchto dvou předních postav z doby před Kristem mělo mimo jiné pomoci učeníkům si uvědomit, že tento Ježíš není zakladatelem nějaké nové náboženské sekty, nebo že není jenom nějakým meteorem bez jakýchkoliv souvislostí s tím, co doposud o Bohu věděli. Ježíš je dovršením a naplněním těch dlouhodobých připravených dějin božího jednání za záchradu padlého lidstva. Ježíš je naplněním těch zákonů a proroků. Ježíš je tím, o kom Mojžíš i Eliáš psali. Je tím, v koho tito boží muži uvěřili a na jehož příchod čekali. A to všechno se odehrává před zraky těch tří učeníků. Asi museli být trošku v šoku. Nevěděli, co říct. A tu se opět ujímá slova Petr. Ten Petr, který často vysloví něco dřív, než o tom přemýšlí. Petr a s ním teda i oba dva bratři byli svědkem mimořádné události. Uvědomovali si, že se tam děje něco výjimečného. Něco, co by chtěli, aby zůstalo. Chtěli si zachovat tu úžasnou boží přítomnost, tu slávu, i když tomu asi vůbec nerozuměli. Chtěli být prostě jen tady a teď se svým mistrem. Proto tam chtěli zůstat a postavit ty stany, aby mohli zůstat v té boží slávě. A věřím tomu, že Petr po tutom zážitku už nemůže pochybovat. Ví, že Ježíš je něco víc než jen syn tesaře. Že je to opravdu ten syn boží, ten mesiáš. A být blízko Ježíši za každé situace je
dobré i pro náš život. Ježíš je ten, kdo dává mému životu stabilitu. Je to ten, který nepodléhá žádným lidským krizím. Je stálý včera, dnes i zítra. Jen ve spojením s ním můžeme spočinout v pokoji. Můžeme prostě jen tak být. Můžeme zapomenout na ten svět venku, na to, co nás tíží, a jen se radovat z toho, že jsme tady, že máme někoho, kdo je vždycky zde. Někoho, kdo slyší a v jehož společnosti se cítíme jako doma. Setkání s Bohem proměňuje životy a nikdy nevíme, co dělat, a chceme do toho přinášet to lidské myšlení. Ale někdy možná stačí se jen zastavit a užívat si to setkání s Bohem, s tím, kdo je stvořitelem nebe a země. Setkání s Bohem je privilegované a je pro každého z nás. Bůh není nepřístupný. Sice nemá tvář, abychom ho mohli vidět, ale má hlas, abychom ho mohli poslouchat. Otcův hlas ukazuje učedníkům syna. Každý může poslouchat ten boží hlas. Proměnění vzbudilo víru a důvěru učedníků v Ježíši. Mohli i díky slovům Boha poznat, že ten, kdo před nimi stojí, je opravdu ten, za kterým mají jít, koho mají poslouchat. A právě o tom je víra. Není o izolaci ani o úniku ze světa, ale je o tom naslouchání a následování Ježíše v každé situaci. Ježíš nepřišel lidi odsoudit a říkat jen to, co nemají. Ale přišel, aby lidem nabídnul život, aby proměnil jejich život v něco lepšího, aby jim dal naději. Když se podíváme do Bible, tak vidíme, že mnoho lidí Ježíši naslouchalo. Někteří ho poslouchali s úžasem a respektem, jiní ho poslouchali s pochybnostmi a odporem. Ale ti, kteří skutečně naslouchali a následovali Ježíše, zažili proměnu svého života. Ten, kdo poslouchá Ježíše, staví svůj život na pevných základech, které odolají bouřím života. Možná se ta naše stavba, náš život zachvěje. Možná se zbortí některé naše ideály, představy, ale vytrváme. Ale nestačí jen ty slova slyšet, ale je potřeba jim uvěřit a žít podle nich. Naslouchání Ježíši nám také přináší radost a pokoj. Když nasloucháme Ježíšovým slovům a následujeme jeho cestu, tak objevujeme pravý význam a účel našeho života. Ať už jsme v radosti nebo v bolesti, v úspěchu nebo ve zkoušce, můžeme vědět, že jsme na správné cestě, protože nás vedou slova života, které přicházejí od Ježíše. Učedníci byli právě tím hlasem z nebe vyzváni k tomu následování. Tomu, kdo poslouchá Ježíše, říká Otec to, co řekl Ježíši při křtu a i dnes. Ty jsi můj milovaný syn, dcera. A je zajímavé, že to je podruhé a naposled, kdy Otec mluví. Poprvé ty slova řekl Ježíši při křtu v Jordánu, kdy se Ježíš zařadil do zástupu hříšníků, kteří chtěli přijmout křest, a nyní mu to říká podruhé. Je to chvíle poté, co Ježíš řekl, že musí zemřít. Po proměnění svého syna už Otec neřekne nic. Ježíš jde na kříž a vstane z mrtvých, a v něm se Ježíš vyjadřuje úplně. Proměnění, o němž vypráví uprostřed Ježíšova života, je obrat toho vzkříšení, které už jeho slovo působí v našem srdci během každodenního života, očekávání toho konečného vzkříšení. Ježíš proměnění nahoře je pravda o Bohu a o člověku.
Jeho tvář syna je světlem pro náš život, skutečností, k níž kráčíme. Pro učedníky a i pro nás tato událost proměnění znamená, že se nemáme vzdávat ve chvílích temnoty a zkoušek, protože Bůh je s námi. Slyší nás a my můžeme slyšet jeho hlas, který nás podporuje i ve chvílích, kdy je vše proti nám. Znovu, tak asi učedníci z toho všeho museli být zmatení, co viděli, co slyšeli. Protože nejdřív viděli Ježíše v božské slávě a pak je najednou všemu konec a oni vidí jen toho obyčejného lidského Ježíše. Ježíš je všedních dní, ale který vypadá úplně stejně. A i o tom je víra. Protože naše víra se nejlépe projeví v tom, jak umíme naslouchat Ježíšovým slovům v tom obyčejném životě. V té realitě, která tak potřebuje jeho světlo a lásku. A tak v tom nadcházejícím postním období, který začíná teda ve středu, tak můžeme prosit Boha, abychom mohli poslouchat a následovat Ježíše, který jde na kříž, tedy cestou ke slávě, abychom ho dokázali milovat, poznávat a následovat na jeho cestě.